Krásný dobrý den, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem současnou manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Já vás moc vítám u svého dalšího anglického videa a dnes se spolu podíváme na to, co jsem si pro vás připravila, což jsou takové tři nejčastější chyby v anglických předložkách. A toto jsou skutečně tři absolutně nejčastější a takové, jak bych řekla, až jako nejfatálnější chyby v anglických předložkách, protože vlastně toto jsou chyby, které se stále opakují, které spousta studentů dělá a někdy třeba jakoby neví, proč by měly být tyto věci, tyto chyby vlastně správně jinak. Takže my se dneska podíváme na to, které to jsou, jak jsou správně a proč jsou správně. Jdeme na to. Tak, první úplně typická chybka je, když řeknete in the bus. In the bus, nebo třeba klidně in the train, nebo třeba in the plane. A in the bus v překladu, jakože si myslíme, že znamená v autobuse. Je to úplně logické, že to použijeme, protože česky říkáme prostě v. Česky říkáme v autobuse, ve vlaku a tak podobně. Angličtina v tomhle případě nepoužívá in. A to z důvodu toho, že když si představíte ten autobus, který jsem vám tady nakreslila, nebo třeba i to letadlo, nebo klidně ten vlak, nějaký jiný dopravní prostředek, tak všechny tyto dopravní prostředky mají v angličtině takzvanou board. To je toto. Board znamená česky paluba. A když to napíšu, tak se to píše board. Určitě to slovo znáte, protože znáte třeba slovo snowboard nebo skateboard, což vlastně je úplně typicky tam použít toto slovo board, které úplně původně znamená něco jako prkno. Takže board je paluba. A když se vyskytujete v tom daném prostředku, tak vy nejste v tom prostředku, ale vlastně v angličtině to berou tak, že stojíte na tom board. Že stojíte on the board, na té palubě. A pokud právě stojíte na něčem, co je takhle vodorovné, tak angličtina používá vždycky, že jsem on. Třeba I'm standing on the floor. Teď stojím, že na podlaze, že jo? Takže to je on the floor. A tím pádem tady stojím on the board a nejsem tedy in the bus, ale jsem on the bus. On the bus česky přeložíte úplně normálně jako v autobuse. Stejně tak jako on the plane je v letadle, anebo on the train je ve vlaku. Takže pozor na to, že se všemi prostředky, které mají board, musíte vždycky používat předložku on. To je důležité. Druhá chyba je on the garden. On the garden máme tendenci říkat velmi často. Důvod je podle mě ten, že česky říkáme na zahradě. Jsem na zahradě, děti si hrajou na zahradě, máme na zahradě bazén. Jenže angličtina s těmito většími místy, jako je právě třeba zahrada, nebo nějaký park, nebo třeba les a tak podobně, nikdy nepoužívá předložku on. Předložka on spíše říká, že jsem jakoby na nějakém menším místě. Právě třeba klidně i on the bus. To zase není tak velké místo, to je prostě jenom jakoby nějaký konkrétní třeba i klidně bod, kde já tam vlastně stojím. To znamená, že pokud říkáme, že jsem na zahradě, angličtina nepoužije předložku on, ale použije předložku in, se kterou velmi často vyjadřuje, že se právě vyskytuju v nějaké větší ploše. Takže správně je in the garden, nikoli on the garden. In the garden znamená tedy na zahradě. Je to stejně tak, jako kdybych třeba řekla in the park, což znamená v parku. Tam už nám to nedělá problém, protože česky říkáme v parku, takže to většinou i správně překládáme. A nebo třeba in the world. In the world je na světě. Zase tady už někdy se chybuje, někdo už občas říká on the world, ale správně je in the world. Zase vyskytuju se v nějakém větším celku, takže jsem in the world. Takže pamatujte, že správně je in the garden. Tak a poslední věc, ve které se chybuje, je rozdíl mezi at home a home. At home a home jsou jednoduché anglické vazby, které určitě musíme znát od začátečníků dál. At home znamená doma, to znamená, že já v tom domečku už jsem. At home jsem doma a není tam člen, je to prostě at home a je to doma. A home znamená domů, to znamená, že tam jdu nebo jedu, ještě tam nejsem. Takže home je domů. To home neexistuje. To znamená, že pokud bych chtěla použít směrovku, která se používá vlastně všude, jako je třeba to the park, to school, to work a tak podobně, tak ta se slovem home nikdy nepoužívá.
Takže tu home nejde. Takže doma je at home a domů je home. Toto jsou všechny tři případy nejčastějších chyb v předložkách místa. Tak doufám, že je vám to jasné, že jsem vám trošičku vysvětlila i proč, jak a co. A nyní už v tom nebudete chybovat. Mějte se krásně a já se budu zase těšit u některého ze svých dalších videí. Na viděnou.